No, zastavili tady. Jeden nok. Jednoho jsem noknul. Záda. Bodec v zádech. Mrtvej, mrtvej, mrtvej. Pěkný, jo, je na kopcu, já 185. Vidíme, vidíme na kopcu, běží dolů. Běží dolů. Je dostal hit? Knock. Je ten další. Jde rockle, jeden je ve smoutí. Gilly knock. Napravo. Já už jsem na mě. Knock. Ještě ten, co to vedl, tu skupinku. Takže... Jeden je tady. Je tady u traktoru jeden. Píča, dostal hlavu tu traktoru. Knock. Ještě u traktoru knock, u traktoru knock. Hlavě jedna, tady je to nasyp. Kde je ten druhej? Viděl jsem je za traktorem, no oba. Mě dal hlavu. Nice. Padlo to tam. Vyhráli? Jo. Vyhráli, no. Je to nenapsal winner. Jak to? Match finished, že jo, teď ti to napíše winner. Už to napsal, dobrá. Chicken dinner, vyndal jsem toho posledního, pět.